poslední večeře. A zase v randálu. Ne, my se kvědlo ani nejme. A to ještě nehrajou, to je jenom tak. Máme poslední den, jakoby, protože zítra odlítáme, tak jsme se šli projít, užít si takhle poslední noc tady a Martě vám řekne nějaký info, jak bude probíhat náš odlet a celý zítřek, protože já to vlastně doteď nevím. Zítra si zabalíme věci, v 10 máme být z pokoje pryč, uložíme si věci na recepci a máme vlastně po zbytek dne volno. To znamená, že vlastně odjíždíme autobusem někdy v 18.25 odsud, takže do té doby se tady můžeme flákat ještě u moře nebo na pláži, nebo u bazénu. Ještě máme jídlo, teda aspoň, a veškeré služby toho hotelu. No, pak už cesta na letiště, odbavení. A mě teď tak trklo, že bychom teda mohli prubnout zítra to spáčko. Protože tam jsme se ani nepodívali. Určitě mohli. Protože tady ten hotel má ještě posilovnu se saunou a výřivkou a silnou jeskyní a my jsme tam za celý týden nedošli, takže bychom to možná mohli prubnout. No a tak nějak jsme se bavili, že domů se vlastně i těšíme. Všude dobře. Doma nejlíp. Protože nám chybí takový asi trošku ten klid náš šumavský tam. Ale zároveň jsme říkali, že kdybychom si tady to auto půjčovali častěji, že jezdili jsme po těch vejletech. Tak se nám dům určitě ještě nechce. Jo, tak bychom tady vydrželi mnohem, mnohem díl. Ale ten klid je znát, jako ono když pod bokny nám hraje do půl 12 muzika. Jo, až ještě. My jsme zvyklí na cvrčky, žáby a kohouty. A králíky. A králíky dopadí. Ne na takovouhle muziku. Přesně tak. Kdyby ta muzika byla aspoň normální, ale ta albánská muzika se za mě fakt nedá poslouchat. A dneska tam máme DJ, takže jsem zvědavý, co z toho bude. No, albánské mixy. Albánské mixy ještě v remixu, no takže hotovo. Ne mixéry. No, my už pádíme teďka zpátky na hotel. Máme tady takovýhle krásný, dá se říct, západ ještě. Už je skoro po něm. No a to je asi všechno, co já dneska řekneme. Teďka po intru už budou záběry, co budeme dělat zítra a bude tam cesta domů, přesně tak. Takže intro, jdeme na to. Tak, my máme zabalený. Zabalené kufry máme. Můžeš mi prozradit, co dělá? To byl mi pořád, já už chci domů. Tebe už to tady sere? Ne, dobrý, pořád. Je. No, lásko. Takže, znova. Podvojíš. Tak já se uvelebím. Já tam mám pak dvě brady. Já. My máme zabaleno. Proč ukazuješ naše brady, když máme dvě? Tady nemám, ty máš.
My máme zabaleno. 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 Co? Ano. Máme zabaleno. Zabaleno. Co jsme chtěli říct? Já nevím, ty jsi to posloucháme pustila. Tady tu hnusnou albánskou muziku, s kterými za chvíli praskne hlava asi. Ty si tam jdi zatancovat, ty. To je dobrý, mě by to chytlo, už bys mě neviděla. Jo, teď mi tady někdo píše komentář, že mám krásně opálené brejle. Já vím, to byl účel dovolený. Mně se šílený nežit udělal, úplně mám větší nos, asi šestkrát, už to tak mám obrovský. Puberťák. No. No, oproti tvojí, tvojímu tady tomu. To byl účel. Jo, určitě. Já jsem zastánce toho, že pamět je málo, že to je ohrožený druh a že se stanu pandou. Bojím se zase letadla. Neboj, to je dobrý. Máš výkačky. Hmm. Na co se těšíš nejvíc domů? Na letušky. Jo, domů. na postel. Chlapi, jak máte dlouhý chlupy na hrudi? Já mám některý fakt dlouhý. Na něco jsem se tě ptala. Co? Jestli s ním budeme vyletět s Tubíkem. Budeme, musíme. Musíme. Přece nebudeme zalezlý doma. Tak doufáme, že na to bude čas, když workoholický Robin už tady týden mešká. No. Jo, a Charlie ti bude hned v noci okusovat prsty. No, Charlieka si beru do postele, on má hned. Jo, to pomáš máčka. Ne, ty ne, moje můj. Já si myslím, že na nás bude naštvaný. Bude. To nevadí, já se přivážu k ruce a bude se mnou spát povinně. Minule, když jsme byli v Krumlově, tak byl naštvaný. Mňahe! Satane, ustup. No tak jak končíme, my to pak nějak zase sestříhneme. 4 minuty, ježiš. Lásko, na co se těšíš domů? Já nechci už! Na kvalitní madraci, protože budeme mít zase dvakrát lepší sex. Tohle je utrpení. Mm-hmm. Jako dobrý je to, ale to utrpení. Super, dneska sex nebude, jak to utrpení. Nemusí mě bolet hlava. Prodám ti Albáncovi za Mercedesa, jedu domů autem. Zůstávám v Albánii, mějte se fanfárově, čau, jdu si vybalit. A z koho? Asko. Miláčku. Vstáváme. Jdeme na snídani. Já jdu sám. Dneska odlítáme. Asko. Vstávat. Asko, ty jsi chtěla zbudit v 8. Mhm. Je po 8. Mhm, 5 minut. Víš, jak to je s tvýma 5 minutama? 5 minut. Poslední snídaně. To ti k snídaně doma dělat nebudu. Ale mohla bys. Ne. Krasaví, co? Inteligentná. Tak my máme posledních pár minut na pokoji. Loučíme se s polštářem a s madrací. Zaplať ty vole pán Bůh, pána Krista na nebi. Já už tohle jsem vehement, pochcanej, držící jednotvar, s prohnutým tím nechci ani vidět. Mhm. A kilometr a půl tu s tou madraci taky nechci ani vidět. Tak co? Ty se těšíš domů, veď? Ne, já se těším, já se půjdu ještě okoupat do moře. Tam já nejdu a budu slovat.
Já neříkám, že půjdem se okoupat na moře, já řekl, že se já půjdu okoupat ještě do moře. A kde se vysprchuješ potom? Ve sprše? Mluvme o tom, hele, teď ti to vrátím, ten záběr pěkně, takhle. Jo, to je dobrý, ten los, to nemá chybu. Že tě teď legálně můžu vyslít i do videa, protože máš plavky. Necháš toho. Jak to? Ty jsi tam pak uprcatá, nahatá. Tak jdem? Nejdem? Já nikam neletím. Takže jedem, kupujeme jedu. Já nikam nejedu. Já jsem našel za 2000 euro topka. Sice čorka pravděpodobně, ale topka. Já tu zůstavu. Tak si koupíme jedu na sem. Ty tu zůstaneš? A musíš dojet pro Čárlíka. Na otočku? Tak mi jdem. Máte to zaostřilo uši místo očí. Ach jo. To ani ten mobil už neví, že mám oči. Ukaž svoje očka ještě jednou. My si užíváme poslední den teda, což asi víte. V bazénu. A jsme poprvé v bazénu a budeme tady až do večera. Celý den. Já jsem si teďka dal, počkej, já to otočím. Já jsem si teďka dal, kolik? 4 kilometry? Štreku jsem šel nakoupit cigára. A mě by zajímalo, až ti to celý si vyndají z toho kufru, se budeš tvářit. Vezeme dva kartony na dva lidi, takže karton na každou osobu, což by mělo být z Albánie v pohodě. A stálo mě to ještě s dvouma elektronickými cigaretama 6000 leků. Takže na cigárech tady fakt ušetříte, problém je ten převoz teda, no. Prostě fakt si víc než ten karton, podle toho, co jsme se dočetli, neodvezete. Což je škoda. Ale ono ani v autě. Ani v autě? Myslím, že jsem četla. No jasně, tak celní pravidla jsou stejný vlastně, že? No takže to problém, no. Dáme to do odbavených zavazadel, karton a karton a uvidíme, no. Ale za 6000 leků s dvouma elektronkama, bez nich by to bylo pod 5000. Myslím. Od 5 ne. Jo. Když jsem říkal, že na dva kartony mi 5000 leků stačí. Jo? Jo, určitě. Oni jsou drahý ty elektronky, že jo? Máš 194 korun, 101. No, takže my si koupem. Jsme tady od rána, byli jsme v moři teda. Jo, já jsem si dal pivko po procházce, jenom si asi ještě jedna a uneštípej mě do koulí. Dobrá dá. A... To jsi trochu sklet, ale jestli jako takovejhle objem máš i dole. Hele, otrok přišel. A... My vám natočíme ještě nějaký věci samozřejmě dneska. Tak. Zbalený, připravený za chviličku. By to měl být autobus. Dokoukali jsme Žílok. Přemýšlím, že nám ještě tak 4, 5, 8 piv. Dokoukali jsme Žílok s vámi, jo. Teda aspoň kousek. No a už se těšíme na kokrhání kohouta a dupání králíků a svatý klid. Jo. No. Hlavně ty, aby si měl nabitý telefon. No právě, já už ho vydávám nabitý. Cože? Natočíš? Jo.
Agresivní autobus, jak se otáčí, prostě hlavní se víc. To natočí tam, že jo? Je on šumí úplně kam jinam, ty vole. Proč nejede, vole? Se bojí. Je to Albánec. To on si přednost vynutí, hele, krásně. Ten masakr, ty vole. No, super. Ty tam máš za toho dali na kraju ty, kde je růz, ta byla mi já. A ty? Ej, to je ty, to je prezi, bo věn na dobu. Jenom se pozdravím. Koho ne? Ale má boom, přivolal nám zpoždění. Jo, dobré. Jo. Naloží poslední. A vylezu? Vylezu první. Snad. Ale tak to bylo, jak naletěli tady, ne? Taky jsem nečekala, jsem drapla kufr. Jsou mi rychle, že? Já jsem čekal na to, aby mě pustili. Ale ono to čekání na to zkontrolování občanky jako byla hodina, že jo? Ne, lidi, ne. Neme. Tak, my už zase máme odbavení, skener, všechno, rentgen a teď opět se znova musí zapisovat občanky. Jo. Akorát letadlo z Prahy stále asi pravděpodobně ani nezlítlo. Bude to na dlouho, dlouhá noc. A kamarádi nám utekli, protože když máte pas, tak tady můžete elektricky přejít, elektronicky. Ale s občankou bohužel ne. Ale ono to jde docela rychle, takže... No jo, jenže oni se tam budou nudit, zatímco my se tady bavíme. Jo, budou se tam nudit, protože čekají na nás. Hrajeme slavný fotbal tady. Pes. Simona. Kdo je Simona?
Kde tě mám? Kde tě mám? Tak ty vole, jestli se znova rozjede korona, tak teď už tady vládne. Simona. Kdo je Simona? Alenka. Adrenalina. Nino. Kdo je Nina? No, ale to je jedna taková známá, ale to je... Anastázie. Exekuce. Můžeme za ním? Je tam. Ale nevím, jestli tam může. No tak to vezmeme tu, vy. Ale je tam, hele, jdem. Tak můžem? Jdem. Ahoj, Lubsko! Další vzlet přede mnou. Už jsme na dráze. Černou horou je bouřka. Jo, a Černou horou je bouřka. Takže poletíme po bouřce. A nebudeme potřebovat nouzově přistát. A už se startuje. Co? Je kvalitka. To nevadí, mají pochopit, že je to snad moc je zase straně. Tak ne.
čtvrt na čtyři ráno, jsme doma. Konec dovolení. Jdeme na chvíli do postele, protože za chvíli zase stáváme. Přemáme hned nějaký povinnosti, náročná cesta, já jsem cestou vytuhl v autě. Vytáhli jsme batěhy, všechno tuhle stav, prdíme na to. Jdeme spát. Že lásko? Jo. Tak, jo. Dobré ráno. Ráno, ráno sluníčko, ráno, ráno ledničko. Spinkali jsme asi 3-4 hodinky, no někdo 5, někdo 3. A máme 9 hodin. Máme 9 hodin, druhý den, nebo ten samý vlastně den. A jedeme k doktorům. K doktorům. Protože Marťa hned má pro výsledky. Tak. Takže hned jsme trošičku v nervu z nějakých věcí. Takže jestli se tu dneska už neobjevím, tak to dopadlo blbě. A jsme teda jako trošku drogy, i když já ku podivu ne, já si myslím, že na mě ta únava padne třeba za 2 hodiny. Ještě musíme Sklatov rovnou za dodavatelem mýho merče. Protože co dostanete bum? Jo, protože dostanete trička, kde dostanete bum. Který budou samozřejmě co nejdřív vystavený na shopu. My nebudeme otálet rovnou, proto zajedem, dokud neumřem únavou. Já jsem přemýšlela, co myslíte, váš názor, můžu nosit to tričko, dostaneš bum do školky? Jo, to schválně napište. Mě samozřejmě hned asi v 7:30 volá strejda, který si koupil nový monitor a neumí ho zapojit, takže ještě se musím zastavit u něj. Do toho jsem ve schránce našel nějaký dopis, že dlužím nějaký celní zprávě. To jsou ty cigára tvoje. Už nám to přišlo. Z Albánie jsme propašovali 2 kartony cigaret, což bychom vás rádi upozornili, že více nemůžete na 2 osoby, což znamená na osobu 200 kusů. Nicméně vyplatilo se, protože v přepočtu za 1000 korun karton je to opravdu dobrý, protože v Česku, počkej, jsem řekl blbě, za 500 karton. Za 500 karton vlastně, že v Česku ho máte za 1300, to co kouřím já. Takže to se fakt vyplatí. No a cesta byla, to vám asi řekne Marti, jaká byla cesta. Jeli jsme zpoždění. 2 hodiny. Ale nebylo to hrozný, fakt nám to uteklo. My jsme hráli slovní fotbal. Hráli jsme se zabavili. Fotbal, přesně tak. Mají tam v Albánii mají ještě kuřárnu krásnou s výhledem přímo na přistávací dráhu. Byl tam let, který měl odlítat v 8 a drobák a měl zpoždění do 1 hodiny. Jo, 1 něco. Ráno, takže tam jako jsem jich docela litoval těch lidí. To jo, no, tam to byl mazec. No a jinak jako jediný, jak se si můžu stěžovat, jsou turbulence, ze kterých jsem se málem připo. Ale nebyly tak veliký ještě. A kolem cestující, ale byly lepší než tam. Jako vedle nás paní teda tato lámala jako hrozně, já myslím, že se udusí. Hned vedle ní přes uličku slečna, která měla tiky ze spaní. Takový to, jak si vaše tělo kontroluje, jestli žijete ve spánku, takže tam pleskla borce vedle sebe. A za náma prostě řízek, vole, korona, největší tubera, já nevím, co všechno. Takže jako když jsme papali, no, tak to bylo spíš k zblití, než teda k dobrou chuť, jako. Ale dali jsme to. Ale za mě lepší, než poslouchat čerstvě nalezený pár, který jako se akorát balil. Jako, že se jako letěli si na, asi na drbačku první. Protože tam městí ženský bych jí, vole, nakopal do prdela a ne koupil věci za 2000 jako na dobrou chuť. No a my už jsme tady u nemocnice. To bude asi z dnešního dílogu, nebo z posledního dílu z dovolený, předposledního, já budu dělat ještě jeden speciál, úplně všechno, vy se mějte krásně, držte nám palce, nám všechno dneska dobře dopadne a příště se na viděnou, čego? Čego? Kde je sanitka? Ty jsi řekla jenom go? Ne, čego? No dobře, tak čego? Čego? No.